Hezký den. Mým dnešním hostem je Aleš Lehký. Tak v učňáku, jsem byl furt bitej. Zvyk. Byl jsi bitej jako kuchařský učeň? Já byl bitej vždycky. Víď? Já taky, já jsem byl drzej a vždycky jsem byl bitej. Aleš, dneska si uděláme pilav. Umíš pilav? Pamatuješ to ještě? Nedělal jsem to, ale vím přibližně, o co jde. Pojď, vyměnit se místo. Je to jednoduchý pilav, můžeme dělat buď ze skopového, jehněčího, kuřecího masa, prostě dle libosti. Začneš tak, že spěníš cibulku na olej s máslem. Ještě bych tam trošku dal, no, jasně. A já udělám nápoj, který si potom k tomu pilafu dáme. A použijeme k tomu tuto vychytávku. Mám tady džbán. Vy si říkáte obyčejný džbán, ale on to není obyčejný džbán. Ten džbán totiž umožňuje několik věcí. Buď tady naplním tento otvor třeba mátou nebo něčím a dám dovnitř vyluhovat, jo, a zaliju buď horkou vodou nebo studenou. Vydrží to i horkou vodu, můžu si udělat čaj, čaj tam můžu nasypat cokoliv. A nebo jako v našem případě, vyndáme si z mrazáku, máme tady připraven led, jo, tady je led, a ten pak dáme. Ne. Jo, přesně tak, ten tam potom dáme. Ale samozřejmě nebudeme chladit jenom vodu, jak jsem říkal, uděláme si mátový nápoj, takže lísky máty. Cibulku chceš tmavší, světlejší? Prosím tě, do zlatova. Takhle stačí spevnit a už tam nejde maso, jo? OK. Už tam nejde maso, OK. Tak, vymačkáme limetku. Tak. Cukr. Promícháme. Tak. A teď nachladíme. Takže vlastně dáme nejprve víčko. Zaklapne. Chladící vložku, šups, a tady uzavřeme a počkáme si, až se nám ten nápoj pěkně vyluhuje a nachladí. Aleš, jak jsi na tom? Zatáhlý. Ano, výborně, tak přidej rajčátka, pojď míchat. Jasně. Ups. Tak už bych tam klidně jako šoupnul ty rozinky. Myslíš? Tady já trošku natáhnu do sebe, tak je tam do kasy. Tak. Ještě možná. Ještě. Tak, dobrý. Peruňky sušený. Domácí. Domácí, ano, na zahrádce vysušený. Ještě tam přijde, malinko. Tak, dobrý. Rýži. Už. Propláklá rýže, basmaty rýže. Dej tam osolit. Tak, sůl. Dobrý, bude stačit. Máme... Sůl byla osolená asi. Sůl byla osolená. Pepř se trošku. On se bát nemusí. Tak. No a teď vlastně už jenom zalijeme vývarem. Nejlépe mít nějaký drůbeží vývar, nebo může být samozřejmě i hovězí. Tak, dobrý. No a přiklopíme a necháme takových 15 minut teď dusit. Tak rýže už se vaří, nebo dusí, teď je potřeba tam dát ještě koření. Přijde tam kurkumu, trošku, tak, a kari směs. Takže zase promícháme. Krásná barva. No, super. A rychle zaklopíme, ať se nám ta rýže dusí. Já myslím, že to bude špičkový, k tomu skvělý nápoj, potom zabrousit na internet www.teskomaschutí.cz, kde najdeš vychytávky i ten recept, no a potom si popřejeme jenom dobrou chuť. A na zdraví. Dejte se hezky.